Tak jdeme jakoby tam, protože to jsou viděli ty díru přece. A jo. Tak asi jdem. Kamupe. Ne, strunka. Ty kokos. Já doufám, že to bude jedna z videu. Ale to jste teďka viděla strunka. My jsme se tak mohli podělat. A se jdeme podívat na tu rozpadlinu tam. Kamu? Ty misky. Jich tu víc. Jich tu víc? A jsou prázdné. Zkusí otevřít. Tam je. Velkopěstírna koček. To je množírna koček tady toto. A velká za seba dřeva. Hej, ono to tu smrdí chcipnění. Tak je to cítíš? Ještě si obejdem ten barák, jestli se nedá vlézt dovnitř. A... Ty dveře ale minulé otevřeny nebyly. No právě, že ty dveře nebyly minulé otevřeny, tak z toho nemám dobrý pocit. A to jídlo tam je neotevřené, to znamená, jsme tady hodně lidí na oči, takže to je to okýnko. Doufám, že to jde vidět. Jo. Tak tady tenhle pokus dostat se do budovy se nepovedl, tak zkusíme jít o pár kilometrů vedle. Tam je další podobná budova a snad se do ní dostaneme. Tam toho vedlejšího baraku se nám nepovedlo vlézt, tak se zkusíme pokusit vlézt do tady toho, z toho. Vypadá to, že je to otevřené a asi tam přežívají bezděláci, tak doufám, že se nic nestane a že to bude super video. Bordel. Já natočím ten bordel. Úplně nevím, kam mám šlapat, protože tady to fakt nejde si vyhýbat. A vypadá to, že to byl rodinný baraček jak se tomu říká? S boudou. S boudou. Oh yeah. Tak asi se pokusíme jít dovnitř. A prozkoumat to vevnitř. Doufám, že nás nikdo nepotká, nebo my někoho nepotkáme. Tak asi jdem, no. Já budu mi podpořit na nohu. To by Peťo. Tam je Peťák. Který přímo vrcná. Běž se podívat a natoč to. On tam nejde vidět.
nechtěla. Tak zlekla. Já ještě natačím, jo? Tak natačím. A víme tomu, jak se tam dostane. To by se to ten kašel. Protože, jakoby nic nechci jít. Hm. Jinak to udělá. Jsme natočili všechny záběry tam toho z té druhé průzkumovačky, protože se mi vybila kamera, takže jsme šli a viděli jsme tam toho bezďáka, tak asi nebylo moc dobré se tam zdržovat. A to bude asi konec pro tohle video, tak se mějte a ahoj!